Si koukáš. Krásně, s takhle musím podívat, jak No, určitě, no. Víš? Tak zvedáš ručičku, jo, nahoru, dobře. Povolíme. Povolíme. Co to tam musíš vrátit, viď? Co druhá ručka? A už vám teď jí líp? Jo, ona nejedla len fakt 3 dní, ak ju boleli zuby. A necvičili jsme a na ně je to okamžitě teda poznať. Jinak už je normálně, ona celou dobu normálně jedla, tam není problém. Lenže ona je zvyknutá, že je čo 2-3 hodiny. Tak na ně je fakt znát, že sa jej vynechá, ja neviem, 2-3 jedla za deň. A už je průser, no. Teraz tiež sme boli vlastne v prosinci v nemocnici, jedla tam, ale zasa menej než je zvyknutá. A zhubla behom 4 dní na koza kůži, to je prostě jako... to bylo, že? Ano, no. Lenže teraz, ak sa vlastne nastavila ta nová liečba, tak nie je problém. Ona to hneď doženie. Predtým, ak bola utlmená tými liekmi, tak prostě bola, aj keď jedla stále prostě bez sily, bez váhy, bez ničoho a jedla to isté. Nie je viac. Víď. No, ty nám to všechno potvrzuješ, tak ano. je to všechno správně? Hezky položím, nechám položenou ručičku, jo? Dám takový ťuk jenom do toho ramínka. Jo? Ťuk. Ťuk. Cítíš to? Jenom ťuk lehký. Ťuk. To není nic nebolí to nic. Ťuk. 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 Ty jsi usměla? No. Tak. A klidně si dejte kávičku, cokoliv. Jo, děkuji. No jo. Obleček má na sebe teda. Bočičky máme za sebou. Ano, my máme svůj Hilton. Jste už oblíkli? No, kdyby mi chcela usnout. A veď usla v autě teraz, ať jsme šli, ale... Si koukáš, maminky? Jo. Dobrý? Je dobrý? Ještě tam, a ještě vydrž tam. Si kouká. Tak a úplně necháme položenou ručičku, jo? Povolíme úplně. A pak se podíváme na nožky ještě, jo? Ještě se podíváme na nožky. No, nožky necvičím já, akorát jsem byla teda s Zuzkou domluvená, aby jsem jej dávala botičky, lebo máme botičky, aspoň obúvala, aby se nepostěhovaly šlachy. Tak jsme to poctivo robili teda. Jsme ji aspoň obula, teď uvidíte, jak máte nožky. Určitě, sedneme si na válec a podívám se. No. Ještě takhle uděláme naposledy. No jo, si koukáš. Hele, podívej, co tady mám na druhé straně. To já vám skoro pustím tu apku. Klidně můžete.